Že v retailu měří, kolik toho lidi prodali, je celkem pochopitelné a logické. Daleko dramatičtější a víc vzrušující téma jsou talentové programy, protože tak nějak se to od nás očekává. Občas nám lidé říkají, to je taková krásná práce, ale samo se to nezaplatí. A pravda je, že manažeři chtějí dost jednoduché věci. Oni prostě chtějí, aby biznis rostl. A pokud investují nějaké peníze, tak chtějí vidět, co to přinese. Já bych ráda s váma mluvila o tom rozporu, co manažeři chtějí po nás, a té skutečnosti, že talentové programy jsou vnímány jako nákladová položka. Velmi často ty debaty probíhají stylem právě, je to krásná věc, a co to přinese, k čemu to bude dobré. My jsme zjistili, že pokud opravdu chceme mít dobrá čísla, tak musíme jako součást už vytváření designu toho talentového programu, to znamená ještě dřív, než to vypukne, už jenom když vymýšlíte, jak na to půjdete, tak musíme vědět, jak to budeme chtít měřit a jak budeme měřit všechny ty jednotlivé úrovně. Samozřejmě jsme vycházeli z klíčových kompetencí, které jsme identifikovali jako takové, které pro naše experty jsou důležité. Princip designu byl založený na 70-20-10, to nebudu rozebírat, určitě všichni známe. Program trval 1,5 roku a naše heslo bylo, že to musí všechny bavit, to znamená nejenom účastníky, ale nás taky. Jak to tedy měříme, jak nám to teda vydělává? První nápad, a věřím na to, že už jsme na to přišli úplně všichni, ano, děkuji, je to, že se snažíme minimalizovat náklady efektivním využitím interních zdrojů. Česká spořitelna má spousta šikovných trenérů a my se snažíme tady ten fakt zohlednit. My jsme měřili konkrétní dovednosti těch lidí na začátku a na konci toho programu a to zlepšení, které jsme naměřili 7,5%. Co je daleko zajímavější, je ten sloupcový graf, který vám ukazuje, jak to hodnotili manažeři, jak manažeři vnímali posun jednotlivých kategorií. A když se na to podíváte, tak v podstatě ta tmavě modrá, to je naprosto brutální, jako absolutní posun, jsem viděl velmi významný. I ta středně modrá je velmi, velmi významný posun. Valná většina nadřízených byla nadšená z toho, jak moc se jejich lidi zlepšili. A přitom měřitelný objektivní posun těch dovedností je 7,5%. Čili není to v tom množství, je to v tom zacílení, nasměrování. To, co se nám povedlo v tomhle talentovém programu, je to, že jsme nejenom ty lidi vybavili dovednostmi, ale už jsme zařídili, že začali přinášet nápady, které posouvají biznis. Výsledkem je, že po roce a půl máme dva nové produkty, které už nám vydělávají peníze. Jeden z nich v objemu 2 miliardy, druhý v objemu 101 milionů korun. Obě tyhle ty částky v podstatě už nejsou platné, protože v obou případech se nám podařilo zasáhnout velmi zajímavý klientský segment a ty částky neuvěřitelně rostou velmi rychlým způsobem. Kromě toho jsme mimochodem vyprovokovali naše projektové manažery, protože uviděli, že v 5,5 lidech nebo ještě méně se dá udělat za rok docela velká změna. Další projekt, který pracuje s digitálním prostorem, ten už se také realizuje a očekáváme zisk zhruba 1 až 3 miliardy do 5 let. Potom máme ještě na stole projekt zlepšující služby klientům, kde čekáme na změnu IT prostředí, která probíhá a je, protože nemá cenu to dělat předtím. A máme jeden jediný projekt z těch pěti, který ukázal na problematické místo, ale současně identifikoval, že to není řešitelné takovým projektem. A i tahle oblast už je vzorném hledáčku spořitelně a už se s tím něco dělá, jenom se ukázalo, že ten způsob řešení, který naši talenti navrhovali, nebyl průchozí. To znamená, z pěti talentů máme dva, který vydělávají, takže už mnohonásobně zaplatili ten talentový program a jeho náklady. Jeden, který se jim dorovná během 5 let a jeden projekt, který zlepší naši spokojenost.